Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Dota 2. Jsem strašně rád, že vás Dota pořád baví. Dneska budeme hrát klasický hodnocený výběr ze všech. Ještě se tady podíváme do aktu 1. Jaký teď potřebujeme žetony? Potřebujeme skokana, iniciátora a ranaře. Takže skokana máme z čeho? Skokana máme Ricky, já jsem tyhle ty hrdinové prostě to tkáčou, to je logický. Dobrý, hele, to nějak rozjedem, to půjde, prostě budeme hrát to, co bude potřebovat náš tým a hold nějaký ty žetony nazbíráme. Takže jdeme na to. Tak, hošani, hele, jsme tady, ty obory, už je tady 11, OK. Zatím teda borci mají nakliklý snajpera a kentaura. Rubika, Disruptora. Takže nějaký keríčko bychom mohli asi mi ideálně piknout, jestli to bude takhle. Snajpera vybrali i oni, jasný, takže je zabanovaný. Nějaký keríčko, jaký bychom si mohli vzít keríčko, který jsme dlouho nehráli. Borec tu pijejku nakonec nepik, já vím, že tady někde byla nakliklá pijejka chvíli, Nature's. Nature's jde na mid. Já bych klidně jako Krystalka, Underlord, Slark. Co vzít za keríčko, jako dlouho jsme nehráli, nebo to Ricochet třeba zkusit. Že bychom měli nějakého Invisátora, si myslím. Ale já nevím, jestli je Ricky úplně dobrá volba, jestli by třeba nebyla lepší volba PA-ka, jako jo. To by možná byla lepší PA-ka nakonec. Proti tomuhle, zkusíme PA-ku možná. Já na ní mám dneska docela chuť. Uvidíme, jak to s ní půjde. Budeme tam s Rubikem, což by mohly být docela petelice pro ně. Mají taky docela nepříjemný tým, já si myslím. Midař bude Nekro. Předpokládám. Slark bude dole, 100%. A řekl bych možná Krystalka a tyhle ty dva experti budou nahoře. Což je docela problém. Teď tam bude docela něco, že vyfejlí mid, mám pocit, na 90%. A tak bude hrát proti Nekrovi, jako nemusel by ho úplně vyfejlit. OK, jako nahoře bude nepříjemný Underlordovo kvéčko pro mě. Plus jeho Včko, plus ještě Bolta od Chaose a ještě Rift od Chaose. Což je trošku nepříjemný. Tak, dáme si kvéčko. Nějaký věci máme, trošku mě máte ten Y tady, to už jsem měl i při tom videu, co vyšlo. Proč tam nemám to Z-ko? Ale já stejně na tohle si vždycky dám botu, co nepoužívám, takže je mi to tak nějak jedno, jako jo, ale... A jinak bych to řešil už jako dřív, ale já většinou stejně tenhle ten slot si tam dám něco, co vůbec nepoužívám. Většinou používám X-ko, C-čko, V-čko, B-čko. Takže jako v pohodě. Zatím pohodex. Každopádně pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, komentář, odběr anebo sdílení. Budu si toho moc vážit. Nature, nature. Pěkně. Tohle mě asi chytnete, já jsem to tady chtěl obejít. Nice, pěkně náš. Pěkně. Dobrý, teď ještě toho Nekra, ty weby třeba. Tohle není dobrý. Uteč, dobrý. To je toho Chaos Knighta, aby jsme dali hoši. Pěkný začátek hoši, ty vole. To je ono, vole, to je ono. Takhle se to má hrát. Dobrý, sice jsem si mohl dát jeden kill, ale mám z toho aspoň asisty, tak dobrý. Koupím rovnou bodku. A teď musíme jet z Battlefieldu, každopádně Desolator, takže... A je dobrý, ale máme kolik? 2 nebo 3? Asi jenom 2, ale máme 3 killy. Což je dobrý začátek. Máme 3 asistence hned takhle ze začátku. Budeme tady s tím Rubikem, budeme tady mít toho Chaose s tím Underlordem. To už nám bylo tak nějak jasný od začátku. Takže... Asi vylepším kvéčko, véčko, éčko, pak budu tunit asi véčko. Tyva, já zrovna trefil toho Chaose. Jsem ho nechtěl nakliknout, ale on mi tam tak hezky vlez, že jsem naklik jeho. Oni jsou to docela dva dobrý tankové. Dobrý, jeden můj.
Nice, díky. Tak, jen mi nechávejte prostor trošku pro tu farmu. Prosím, a... Nejdeš. Tohle rychle. Tohle rychle. Dobrý, ale zatím pohoda. Oj, škoda, ten nevyšel. Dáme Bčko, ať máme když tak odskok. Dík. Teď zrovna, když je v tom kruhu. Můžu tam naskočit a dát mu nějaký hity, jako. Tebe nechcíp, no. Já jsem teda nečekal, že chcípne nějak rychle, ale... Čekal jsem, že bychom mohli dát nějaký hity navíc. Dobrý. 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 Musí hodit jedno tango. Ona mu i ta rýka bere docela dost. Bacha. Dobrý, ale ta věžanda nám docela pomohla. Dobrý, ale zatím jako si myslím, že je docela zvládáme. Je to u mě ještě trošku lepší farmu teda. Ale OK. Parchant, vole. Budeš ho tahat? Bacha, bude Včko možná, nebude, OK. Dobře pro nás. Ještě jednu? Tyve, tak škoda. Já jsem mohl počkat ještě na jednu. Dobrý, beru Lotus. Oj. Chytli Rubika, to není dobrý, vole, asi. Dobrý, už po něm nejdou. Jeden. Druhej. Ale zatím mi nechávají docela hezkou formu. Lucí. Možná by to chtěl půlnout teď, i když ještě to není asi úplně nutný. Dinajík, zatím mi tady nechávají docela v pohodě. Pěkně! Vole, já jsem ani nevěděl, že ho, vole, to se má nutit tou rýkou. Tak on mu ještě dal to. Rubik a dobrý, ale. To byla jenom taková díka, víte co, jako ho zvedá od boku, že jsem si říkal, hele, tále je borec. Hodím si díku a farmím dál, vole, a ono to zabilo, tyjo. Nice, pěkně. Koupíme Claymore teď jako první, ten je nejdražší z nich. Takže si myslím, že by to bylo docela dobrý. Ale jak je ta Varda, tak tady se nespawnujou na půlování. Jeden. Pojď sem, na. Lepšíme Včko. Pojeme Claymore. Ale zatím jako slušný. Pak až bych měl Battlefieldu, tak bych samozřejmě koupil, ty vole, ale dobrý, teď je máme stejně dobře, takže to je jedno. Tak. Utíkej, utíkej, pojď, zdrej. Dobrý. Dobrý, nedali si ho, nehale jo, sice teda to, ale nemají peníze aspoň. Dík. Dík. Jedna, dva, tři, plesk. Zatím fajn, hale. Zatím dobrá práce, nemáme tolik money. Takže... Lehce nepříjemný, ale deny další. Pauz má zatím hnědou botu. Aj, škoda, už jsem chtěl házet díku. Tady tomu dám deny, nebo počkej, zabiju si tohodle. Deny. Dobrý. Oj. A co dostal, ty jo? Mě nemá píjka na tý díce nějaký větší damage? Že se mi zdá, že víc jako mlátí docela i takhle jako do těch hrdinů. To po nich mrsknete.
se mi to zdá takový víc jako OP. Se musím pak podívat na ty změny, jestli ji nějak nezměnili. Bacha, bacha, bacha. Nevadí, dobrý, sedem na ní. Oj, bacha, bacha, bacha. Pryč z toho. Tak, on tam zrovna vlez, nevadí. Ale mají rozjeto, hele. Dobrý. Dobrý. Pěkný, hele. Napůlovali si a já jsem to tady zatím všechno vyžral, takže. Pak si dáme ještě asi Ečko. Ono se mi to pak bude chodit na tu farmu. Teď jako bude určitě ultka na 6C. Pak se uvidí. Bacha. A pomoc. Není mana, ale dobrý. Jsme v cajku už teď. Já nemám manu, to mě trošku sere, ale... Dáme mu nějaký hitíky, takhle. Tady bychom mohli sebrat ještě rychle tu runu, dokonce jsou tu dvě. Ty vole, no, nekro. O tam, Thank you. Dobrý, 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 Vyšlo to naštěstí, nějak jsem netušil vůbec, že sem jde. Každopádně Nature 7, což je hezky. Já jsem si nevšiml, kolik je ten nekro. Protože jsem měl dost práce s tím, abych utek. Máme port, koupíme asi jeden a koupíme meč. Oši. Teď budeme šetřit 12 a pak recept za 400 pady už není takový problém. Takže bychom mohli mít jako... No, tyve, mohlo by to i dobrý, tyve, tady to nevidím teď úplně dobře, vole. Proborku. Dobrý, proborku, teď je to Rubik, ty vole. Ach jo, kdo jsem den? Ten Natures? Naturální profet, ale je bez many, vole. Jdeme ho. Toho doženem. Máme a ještě můžeme Underlorda. Pome, pěkně. Good work, guys. Dobrá práce. Prachy pro oba a jdeme zpátky na linku. Zatím 7-0. Zatím se nám to docela dobře daří. Takže paráda. Já jsem na píku měl kouď, už jsem ji taky nějakou dobu nehrál. Takže jako mám radost. Že mi to za ní aspoň jde. Bych možná taky něco nechal tomu Rubikovi, jako. Ale nechci. Tak nechám mu když tak pak něco, ale... Zatím dobrý, ale tady máme Devard. Chybí Under. Radši dáme, aby s tím počítali kluci, co má. Má Javelin, co kupuje s Javelinem? Nekupuje, kdyby kupoval Maelstrom, tak by to pro nás bylo jako reálně docela dobrý, ale... Nevím, jak ti pomoct, vole, já do toho nemůžu skočit, utíkej. Oj. Máš pěkně, dobře. Dobře, naturální profet, vole. Ukazuju ho. Pěkně, dobře dal lutinu. A dal ji někam dolů, takže to tam hezky projelo. Pak to tady mělo damage velký. Dobrý, ale už budeme mít i těch 1200. Budu mít brzo tu Battle Fury. Jestli se nic neposede, tak ji do 15. určitě mám. Možná bych v 15. k tomu mohl mít i tu botu. Oj, škoda. Tak bych ji klidně fakt do 15. mohl mít. Zatím jako superový začátek, tyjo. Nevím, jestli se mi chce k ním do obchodu, protože... jsem viděl toho Midaře jít. Rubik maybe back, maybe necro coming top. Já bych šel, radši pryč. Ten se tady tak jako operoval, možný, že šel pro runu, ale možný, že šel na nás. Utina Kentaurovo. Nice, pěkně. Je tu. Já jsem si říkal, že sem asi půjde. Já kupuju. Já jsem říkal, že jde možná top, tak jako to nebylo zase úplně to, já jsem to říkal.
Já jsem říkal, že jde top, ne? Tak, potřebuji tohle, to mi dá teď nějaký regen, aspoň navíc. Nekro už jde asi zpátky, ty ta věž tam není dobrá na tom, vole. Oni ji docela popušovali, já jim asi nechám už hodnou, musím ji nechat pušnout, já s tím stejně nic víc neudělám, takže. Tak. Dobrý. Oj. Zrastíme tohodle. Oj. A dobrý, to bylo jenom, tam šlo vody na jenom, takže. No a zále, jedu pěkně, máme ho. Tak, teď dokoupíme botu. Nechci nic říkat, zatím mě to hezky nechávají teda. Zatím jako na mě úplně kašlou. Jako jestli mě chtějí mít feedlio. Tak prosím. Klidně v tom pokračujte. Battlefura je doma, 12. minuta. Což je hodně dobrý. Na midu vidím problém, portím tam. Nature's má Millstorm, ale oni jsou i tady, vole. Kulišáci. Tady kdybychom někoho vyndali, vole, nebylo by to úplně marn, chlapci. To je iluská. Aj, škoda. No nic, ale zatím docela pohoda, tady honí, dále dole ještě honí žlutý, jo. Takže předpokládám, že krystalka je dole, když za ní běží takhle. A je pecka. Nekro se tam naportil, už jsou tam. Teď tam asi umřou. Už tam byli moc dlouho. Ten chaos je pěkný, nice. Běžím, ale je tam i tyve, ale Stark 6, to je dobrý. Pěkný. Tady Disruptor, OK, tady. Bacha, bacha, co ten Disruptor, to je, ale ten Slark, no. Asi nebudeme dál. Jedeme Dezolátor. B-kábel se pak bude hodit. To jedu hned potom. Tak, až zabijem tohle a jdem do pryč. Tak. Jdeme back, trošku, mohli bychom tu věž pušnout. Disruptor má co, Adrlensu, OK. Jeď. Pecka. Ale tady už se na nás trošku asi připravujou. Takhle a dva porty. Šel bych taky back trošku, tady nemá cenu bejt. To je pro nás nevýhodný fight a... Takže dobrý. Botta a Battlefura do 15. minuty, to docela jde. Teď neusnou na vavřínech. Pěkně. Dobrá ultka. Tyve, šel bych tam, ale... Dobrý. Tady to není dobrý. Nice. Pěkně von, ale já nevím, jak mu pomoct. Slarkoš, Rubiku pomoc. Už se mi zdá, že se na mě chystaj. Pěkně. Dobrý, savili jsme Kentaura. Tě, zrovna bych nešel tu debit, teda tím Kentaurem, ale... OK. Nechávaj mi krásný prostor pro farmy, hoši. Za co jsem strašně rád. Oni se mnou budou mít problémy, jo. Ten Nature je taky poměrně feedlej. Ten nejde Orchidu teď. Tak, ještě dáme Ečko. Tyve, tady máme dvoje vědomosti, hoši. Cítím, že tahle hra bude dobrá. Cítím, že tohle se nám podaří. Ukaž, co máme tady. A asi mu koště, je to brnko nějaký, ale hlavně je tam damage.
Tady vidím nějaký problém, ale pěkně ten Nature zjede. Oni ho teď možná půjdou, tu chvíli tam přijdu já. Ale tady je double damage. Já ho beru, jdu si pro ně já. Mrcha jedna, vole, jdu si pro něj. Jo, tak dobrý. Když jsou šil dřív. Máme push možná. Tohle nás nezastaví, bacha. Tohle jsem se teď trošku bál, jsem viděl tu. Tu krystalku. Dobrý, ale nekro zase padnul, takže. Já musím dál farmit, ale kdybych dal do 20. minuty ještě dezolátor. Přece jenom na první kladivo už skoro máme. Já miluju, když se vám ze začátku za tu pějku daří. Když máte hezkou farmu už od začátku, pak nemusíte nic dánět. Sice 82 na 17. minutu není úplně ideální, ale mám zase 5 kg a 7 asistů. Což je svým způsobem docela takový jako uspokojící. Kritik. Lifesteal, pojď, vampíry. Nice. Úplně jsou tam itemy, který prostě chcete, hoši. Dobrý. Na midu, vidím to tam. Portím mid, chlapci, jdu za váma. Pěkně. Tam na ní i skočím, vole. Kentaur umřel. Co tady dělá tenhle ten? Slarkoš devítka. Slark devítka. No nic, beru to jako, že jsme tady asi skončili. Počkej, hele, tohleto. Vypadá, že by chtěli ho znásilnit, vole. Jedeme. Ty krávo! Nemám Ečko, vole, a stejně popadali, hoši. Tohle byl úplně superový stack, hoši. Ty vole, z toho jsem vytřískal, mám 800 hned teď. Já ten dezolátor ještě do fakt do té doby stihnu, tyjo. Jestli to takhle půjde dál. Pak to BK bych rozjel. Budu kupovat zase další kladivo, tyjo. Ale to nevadí. Tady je vyfarmíno, bohužel. Ale vypadá to, že chceme jít push. S tím nemáme problém, Slark je na midu. Kdo to je? Underlord. Kluk Underlord je zde. Jo, oni mě tady kluci tak trošku nechali. No, tak do 20. asi nestihnu, je to 5 kilo. Úplně nevím, kde se teď tak rychle nafarmím. Už mě, trošku mě sere, že jsme dlouho neviděli Chaose. Ten podle mě běhá farmu a těžce to jako bombí. Vidím. Škoda. Nekro je tu, Underlord tu je. Pěkně, to byla iluze, ne, ještě žije, to je živej. Pěkně, hoši, kudáci. Tak jsem ustih do 20. minuty, tyjo. Tak, teď BKBO, 100%, pak Skullbusher. Teď dáme BKBO, i když, no, jo, to bude určitě pokračovat, ale ne, to bude 20. minuta, jo. Ale jako ve 20. minutě jim drtit tuhle věž je docela jako už... Už jako hodně OK, jako jo. Jme do mě věž zbytečně. Hoď je tam, jo, ještě nemá. Tebe jako dezolátory. Dobrý, ještě mi vyšla i tato, ne, dneska to vychází, hoši, to je úplně perfektní, když se vám daří v té dotě. Co má ten Chaos? Chaos má Maelstrom, to je dobrý, hoši. Ta věž, kdyby byla dole, tak řeknu jako OK, Kentaur už má Blink i Vanguard, to je taky super. Jestli už nemá Climber Capy, že se nebojí holka. Nemá asi. Tak ta je mrtvá, tu Nature se smaží snad rychle, ne? No já tam běžím, ale nice.
Pěkně. Tak počkej, já jdu asi za klukama zpátky teda. On vypadá, že... Bacha, Disruptor. Nice, pěkně, on má foukanec. Nice. Má force. Forsu už. Force. Forsu. Bacha, bacha, bacha. Nemáme tady ale naturální profet, co se může klidně portnout, takže... Dobrý, bacha. Pryč odsaď. Ale nic zrovna pravý, nevadí. Máme, pecka. Oši, tyve, tak to je dominance, tohle. Tady jako jim ukazujeme, kdo tady nosí gatě, jako. Pojďme ten půl rychle. Už jdu odsaď pryč, už mi to je nepříjemný. Dopušněte to. Rubik do toho mohl ještě hitovat taky, možná. Bum! Poslední hit, oši, dobrý. Dobrý, dobrý. Trošku máte tohle, že to vidíš jako červeně, dřív to viděl zeleně, ne? Ať jsi byl za Radianty nebo za Dairy, tak když jste prostě pušli věž, tak jste jako ty pozitivní věci viděli zeleně. Už budeme mít další kladivo. To jako když se mi bude dařit, tak třeba do 26. Ne, já chci farmu. Ale máme kladivo. Další. Dneska jedeme prostě všechno kladiva. Pak bude Skullbusher, vole, tam jaký to kladivo. Chci chtějí jít možná Tormentor. Nevím. Teď každopádně žijou všichni. My tady, ale hele, oni jsou i dole. Ne, já si chci dát taky jako. No hele, jdu s vámi do ní taky bouchnout, ať neřeknete, že jsem zbabilec. U mě určitě to Včko neplatí na to, já ani Včko dávat nemusím, bacha, už jsem portí. To je Underlord, ne Chaos. Dobrý, pojď mi. A dobrý to je, my jsme jí skoro pušli. Ještě kdybychom tu jako měli Nature set, tak ten by to měl úplně jako tady napušovat. Aha. Mám. Hraju část, kluci, hodím do něj Riku, mám kritik, plesk. To je iluska, nebo jestli je pravej, tak je hodně v prdeli. Borec. Je pravej, ty vole, chudák. Jako děkuju za to, že mě feedli. Ale tady je. Já jsem se zasek. Pojď mi. Ty vole, dostávaj strašně, hoši. Pleskanec, pojď mi, tu máš flákanec. Koupíme recept, vím, že prvně se kupují itemy, co něco dělají, ale recept je teď dražší. Mě ta sekera úplně nespasí, takže koupím prvně, kdyby to byla třeba morbitka, tak koupím prvně tu morbitku, i když je levnější. Řeknu příklad, kdyby jako to, ale sekera mi zrovna nic moc jako. Teď bychom měli jít push bolt, no, že bychom to měli hezky připraven. Jako zatím, hoši, jako... Musím říct, zatím mě to fakt docela baví. Jinak pište určitě, co si myslíte o novém updateu. O Crownfallu. Za mě je to pecka. Nevím, jestli jste upřímně, já to natáčím v den, co jsem vydal to minulý video, že ten Crownfall vyšel. Tam jsem se vás ptal i na Kingdom Come. To ani nevím, jestli jste tam odpovídali, nebo je ne. Takže, když tak pište i tady, co si o té hře myslíte. Možná... Jo, hele, už tam jsou ty vole, já jsem teď chtěl říct jako, že by, dobrý. OK, tady máme tajemství, vemem si ho. Tady bacha, seda možná invis. Tyve, chybí mi 70 kur... Teď ne, hoši, občas se mi to furt ještě stane, ale... Tohle nejdobrý, kde jste? Pěkně, děkuju. Thank you, man. Děkuju. Jsem tu, chtěl jsem se teď otočit do té krystalky, ale nějak už jsem se bál, tyjo. Viděl jsem jí tam, říkám si, dám na ní Včko, lifesteal mám, možná jsem jí měl zkusit. Ono by to asi dopadlo dobře. Co stá, když je 51. to já si je tady vybouchám a pak si je můžu vybouchat znova. Jedeme ten Skullbusher. Myslím si, že by to bylo dobrý.
Kentaur, maybe Tormentor. Bychom mohli zkusit. Thank you, man. Děkuju. Dobrý. Myslím, že bychom mohli zkusit Tormentor. Tebe teď na nějakého času se to stalo teď. Jsou hry, kdy se to nestává, nevím, je to prostě nějaký špatný, ale... Jako USBčko, mně se to stává jenom v Dotě, když to takhle řeknu, jo. Jako jo, stane se to na mátkově třeba ve Strongholdu, ale vůbec... Tady jestli jo, tady Vardu nemají, tady je naše Sentinel, tu je dobrý expert. Jak se jmenuje ten Rubik? Nevinnost, to je Čech. Takže když tak zdravím, ale tady je. Oši. Tady byl vidět chaos. Dobře, tak si tady zafarmím já. Pojď Paladin Sword. Ten tu zrovna není. Co by pro nás bylo dobrý, tyjo. Zrovna tady není nic, co se mi jako líbí na PA-ku. A já potřebuji teď ten lifesteal, takže si furt nechám ještě ten... Hala. Já bych jí pomohl nejradši. Dobrý. Pecka. Ty kráva, hnu skoro i ten skulbaš Roshi. To je v prděli. To je 825, ne? No jasno. Jedeme farmicu. Pěkn, ale jako musím říct. Zatím paráda. A bude to pro něj jenom horší. To bych se jako bejt nima docela bál. Regen. Beru, ať ho nemají oni. Škoda, že nemám lepší itemy v tom trojkovým. Trošku mrzí. Ani nevím popravdě, co koupit teď. To takový... Třeba Eye of Skadi je k ničemu. No, uvidíme. Ale máme Skullbusher. To je pro ně další... Jo, ne, tak nemáme tady, je to i farmení, škoda. Co ještě kupuju? Já jsem úplně teď vypustil, co kupuju na PA-ku. No to asi tomu Kentaurovi nechám. To nebudu brát, něco nějaký feed, ne. Tak, Skullbusher je doma. Se podívám na nějaký buildy. Klasika, PA, bro. Ale ty dole. Seru na to. No, z toho odhodí. Oši, běžím, damage běží. Guys, nekro. Ome. Dobrý. Slark byl ještě někde tady. Já vůbec nevím, co jsem na ní kupoval, ten poslední item. Ale fakt jako vůbec. A je po denáju. Dobrý. Chudák oši. Jako vole, mají se mnou docela problém. Jako satanika na ní kupuju. Možná bych ho mohl koupit. Baka. Byla iluska. Jsem tě chtěl savenout. Ký nebyl pravej. Underlord, tohle už je pravej. Nice. Pohodka. Hoši, já toho satanika můžu úplně v pohodě koupovat. Jako vzhledem k tomu, že už budu mít skoro na Reaver. Jako tohle je hnus, jo. Jako na klasiku hodnocený musíte říct ve 30. minutě mít tyhle itemy. To pro ně není úplně jako sláva, jo.
Akorát je blbý, že teď tady nejsme spolu. Maybe Disruptor, maybe go mid. Or Nature's Go Bot. Ale teď tam... Já bych jako nechodil furt rozděleně, mě to přijde jako chyba. Aha, nice. Ty, už jsem mu tam běžel help. Ty, já už mám to. A už mám ten Reaver. Pěkně. Ty krávo, chudák, ta věž. To je jak jako těžce znásilněná, vole. Já bych tam klidně skočil, vole. Kdyby mi to nebylo blbý. Tak teď jdu. Jenom, že já jsem byl taky chycený, jo. A už tam není ta věž. Nice. Pěkně, pome. Jsou rusky stejně. Dobrý, tohle by bylo dobrý pušnout. Takhle. Pojď, Reavere. Nice, na topu ještě Borec nádherně zrasil Borku. Tohle už jako... To je fakt totální dominance. Už budeme mít rovnou i teď morbitku, bacha. Mám, klid. To ještě dáme, díka. Pěkně. Bacha, Slark. Pojďte push. Jako hodně špatně si mě feedli, no, to co si budem. To jako neudělali úplně dobrou věc. Máme Satary, goši. 33. minuta. Jako musím říct, že když jsem šel hrát Dotu, tak jsem nečekal, že zažijeme takovouhle éru. Pijejka prostě jede, oši. Už to od to. A ještě rovnou už Nature Push je top, takže si dojdeme rovnou jenom na top a... Tohle jaký dole, ať máme ty megáčky. Ať máme megáčky a bude to fajn. Tak on je 14, no já jsem 21, vole, tak... Co proti mě chce dělat, jako jo? Mi řekněte, vole, jako... Pojď mi, kde si ukáž? Ty krávo! Hoši! Chudáci, opravdu, tyjo. Oni proti nám ale nemůžou udělat vůbec nic. To je fakt jako totální dominance, my už můžeme finišovat. A počkám, až mu to skončí a rozjedu si ho. Tak, pěkně. Dobrý, tak GG, jako myslím docela hoši. GG. Hoši 21.014, ty vole. Jako za mě jako hodně dobrá hra. Za mě masakr, doufám, že se to všechno dobře natočilo. 229 lázejtů. Masakr, to bych mohl být nejlepší, tyjo. To víš, je to tam. Je to tam. Dostali jsme skoka na pěšáka rychlonožku. To ani cukra nevím, jeden zápas za fanu ti zajistil následující žetony. OK, hoši, 14.51, 34 minut, když se podíváme na celkový staty, celkový ranky, jako 21.014 je podle mě dost pěkný. Borec 12, já jim dám všem ocenit taky, mně se líbilo, jak hráli všichni. Jako za mě pohoda, hoši, jsem spokojený. Jsem fakt spokojený. Když se podíváme do aktu, můžeme popojít, ne, máme jenom toho skokana, ale zase jsme získali ještě nějaký potom navíc, ty se nám budou hodit v pozdější fázi. Takže ještě budeme potřebovat ranaře a iniciátora, což si zahrajeme zase nějakou hru příště. A já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase příště. To je zatím. Čau.